Dobré ráno, dobrý večer, nevím, kdy na to koukáte, každopádně já jsem se teď probudila a říkala jsem si, že vám udělám další vlog, který bude asi ukazovat můj klasický týden a uvidíme, kolik záběrů stihnu. Nicméně dnes ráno mě perfektně probudil nějaký strejda, který seká naproti trávu. Nejlepší, do čeho se může zbudit. A spala jsem tak katastrofálně. Já jsem prostě se zbudila v 5 a jakože... Že už nebudu spát. Že už prostě spát nebudu a já. Nicméně je 9. Vstávat jsem měla v 8. Protože mám být od 8 v práci. Ale na 8 tam stejně nikdo nechodí. Ráno začínám zase super greens po dlouhý době, protože jsem během víkendu nejedla vůbec tak, jak jsem zvyklá. Já jsem zase hrozně nafoukla, potřebuju to nějak ze sebe dostat všechno. Teď jsem si říkala, že mě asi úplně neublíží, když teda ten týden si to příško trošku udělám do pořádku. No a tak si dám snídaní, kafe klasicky a... Dneska musím jít na nákup. Jsem zapomněla, jak to chutná. Dneska opět snídaně. Co dům dal? Krekry, zelenina, humus. To tady koukám na videa Kerry, protože prostě pro mě Kerry s Nikosem jsou strašný safe place. Mně se strašně líbí, jak spolu koexistujou. A celkově, jak jsou takový fajn. No. Takže to je jedno takové jako kapsůvka ode mě. Jdu snídat. Přišla mi pilulka. Já se přiznám, že je jako pilulka docela dražší než třeba jako jiný věci. Troufám si říct, že mnohdy se dají věci najít mnohem levnějc jinde. Každopádně já si objednávám pilulku jednou za čas, protože tam můžu platit svýma benefitima bodama z práce, který dostávám v rámci jako odměn, takže mě to tolik nebolí. Nicméně. A toaletní papír. Všichni ho potřebujeme, všichni, nechvářte se, že ne. Což mi připomíná, že dneska musím umýt záchod. Objednala jsem si maču, akorát se mi to tady celý vysypalo. Uvidíme, jaká bude. Tamto, kterou jsem měla předtím, tak ta byla ještě ředěná cukrem a tenhle by být neměla, tak uvidíme. Protein. Objednala jsem si protein, protože všude to je. Nechala jsem se zlanařit. A ten má moje kamarádka Natálka a říkala, že je vynikající, tak uvidíme. Kokosové mléko, protože domači miluju, co? Kokosové mléko. Utěrky kuchyňský, protože mi došly. A výborně, holítka, protože jdu na dovolenou. A měla bych tam být aspoň v určitých partích holena. A papírový kapesničky. No. Tohle prosím, tak je stalo asi 13. Kterou jsem si objednala, právě měla být kvalitnější než ta, kterou jsem měla předtím. Tak to má chutnout. No, nic moc. No, tak nevadí. Tak jako je to jasný, že když tam byl cukr, tyhle, tak je asi logický, že tohle, která ten cukr v sobě nemá, že to nebude tak dobrý, ale...
čas na oběd. Momentálně jsem se tady vyvářela, ale protože mám takovou tu náladu, že budu vařit při hudbě a nechtěla jsem nějak komunikovat, tak jsem to natáčela. Nicméně mám kuře na curry a já to úplně, počkám, až mi to vystydne, mezi tím to můžu říct. Dělám to úplně jednoduše, nejdřív si osmahnu cibuli, pak na to hodím maso, který mám osolený, opepřený, obalený v curry s kurkumou. Orestuju to, zaliju to vodou a pak tam dávám ještě jabko. Potom, co se mi to maso uvaří, tak ho vyndám, potom to zaliju, ne, pak to nezaliju ničím. Potom, co to maso vyndám, tak ta zelenina už by, nebo to jabko s tou cibulí už by mělo být měkký. Tak si to rozmixuju, pak tam dám ještě trošku zakysaný smetany, pak tam dávám sojovou smetanu a nechám povařit. Pak si dělám rýži a voilà, oběd je na světě. Mám zase ráda to, že prostě si toho dělám víc, protože zítra nemusím myslet na to, že budu muset vařit něco k obědu. Právě jsem si dávala šlafíka, protože jsem v noci spala úplně na prd. A usala jsem jenom na 50 minut, což mi u šlafíku nestačí. Ale už nemůžu spát. Takže si jdu dělat kafe a pak jdu cvičit. Ale přemýšlím, jestli jsem zničená, jako unavená z toho, že to mám dostat. A nebo jestli jsem unavená prostě ze života. A nebo z toho, že jsem se od 5 přemalovala v posteli. No, nicméně mám teďkon ještě asi hodinu čas, a ne, hodinu a půl asi čas, tak se asi jdu číst, protože... No, neměla bych si jít číst, protože tam... Zastavit. Tamhle na mě kouká šuplík, ten bych měla uklidit. To je on. To je on a já už ho nezavřu. Na ten šuplík se posvítíme třeba večer. Teď chci dočíst tu knížku. Takže... Zatím čau. Já jsem si teďkon sedla, že se půjdu upravit, protože jsem měla jít cvičit s kamarádkou, s Natálkou, určitě vám ji v tomhle videu ještě ukážu, ale přiznám se, že prostě dneska na to vůbec nemám náladu ani energii a říkala jsem si, že to je asi jako zbytečný to prostě tlačit na sílu, jo, takže... Takže nakonec se pak jako připravovat se budu a třeba za... Počkej. No budu. V 17:30 mám sraz. To je za hodně. Co to milu. Prostě zrušili jsem plány ohledně cvičení, ale s kamarádkou se stejně sejdu a říkala jsem si, že bych možná mohla uklidit ten šuplík. Mě už to rozčiluje, takže... Přemýšlím, jak dlouho mi to zabere. Potřebuji se pak ještě trošku dát dokupy, protože jdem svůj toho na večeři. Potřebuji nějak vypadat a zároveň ještě potřebuji nafotit nějaký fotky pro Zalando, protože jsem teda ten měsíc extrémně ve skluzu, protože jsem dostala později voucher, protože jsme řešili, jestli budeme pokračovat ve spolupráci nebo nebudeme. A celkově se mi to tak celý protáhlo, takže to teď mastím na poslední chvíli. Ale stíháme to. Přestanu se tady vykecávat. Myslím si, že asi video, jak čistím šuplík, vidět nepotřebujete. Mohl by mi prosím vás někdo vysvětlit, k čemu mi je takováhle hromada spodního prádla? Jako na co mám 358 párů ponožek a asi 19 milionů kalhotek, když furt nosím to stejný? Tak jak se mi to chtělo ukryt, tak už se mi nechce. Tak jdem na to. Vzhledem k tomu, že poslední úplně nesnáším nosit make-up, tak si dělám, nevím, jak se tomu říká, prostě se nemaluju klasickým make-upem, ale používám jenom korektor a konturovací věcičky. Já
Já se strašně těším na to, až budu zase opálená, protože musím říct, že se mi už to nebaví. Víme, že člověk, když je opálený, tak je prostě automaticky hubenější, automaticky hezčí, nebo třeba je prostě make-up, protože to, jak je opálený, tak je to natolik hezký, že nepotřebuje žádný úpravy, nic. A my jsme s mamkou si... My jsme s mamkou zabukovali dovču, takže za necelý měsíc jedeme a já musím říct, že se úplně extrémně těším, protože to bude super. A sice jsem u moře byla v říjnu, ale nějakým způsobem po tom poměrně náročném půlroce, tak si říkám, ty kokos, že bych potřebovala už nějakých 10 dní jenom někde, kde budu ležet s knížkou a budu mít úplně automaticky povolený prostě vůbec nic nedělat. Což, jak jsme se bavili v minulém videu, tak vy víte, že s tím já mám v Praze poměrně dost velký problém. Ale ta dovolená mi přijde takhle u moře jako opravdu od toho, aby se člověk odpočinul, aby načerpal tu novou energii a sílu celkově prostě. Takže těším se a jedeme ještě s mým malým bráchou, s mamkou, takže si myslím, že to bude úplně, úplně skvělý. A jak říkám, nemůžu... Co to je? Nemůžu se dočkat. Pořád používám tohle sto. To zaostřování toho foťáku je taky skvělý. Tohle to. Si to pár korun a udělá to úplně parádní práci. A hlavně já jsem si nějak teďkon, si týden nebo dva zpátky jsem si barvila v obočí. Protože jsme šli s Liou do Evropy 2 nahrávat Behind the Podcast. A říkala jsem si, že nechci vypadat, i když jsem o něj přišla, takže jsem se obarvila večer předtím. Nicméně ono to prostě hezky drží, ale mám takový problém, to je ten, že mi dochází barva a výplata je jako poměrně docela daleko. Takže musím nějak vymyslet. A říkala jsem si, že bych si objednala nějaký plátno a akrylový barvy, protože hrozně mě láká začít nějak jako malovat, ale zároveň jsem prostě úplně antitalent, co se malování nebo i kreslení, hlavně kreslení týče. Takže přemýšlím, že bych si namalovala nějaký obraz, nějakou abstrakci, protože co si budeme povídat, když děláte něco abstraktního, tak vám nikdo nemůže vlastně vyčíst, že jste úplně levý, protože vy si řeknete, to je tvoje chyba, že to v tom nevidíš. To není můj problém, kamaráde. To je taktika, dámy a pánové. Vůbec mi nechci dávat si řasenku, ale jako vůbec. A tady mi zase roste nějaký nový kamarád, jako paráda. Samozřejmě, že vypadám, jak kdyby by bylo 12,5. Udělala jsem si takhle nějaký dva copánky. Nevím, jak to vypadá vzadu a radši to nechci vědět. Nicméně beru si červený šaty, který jste podle mě museli vidět už taky na Instagramu. Jestli mě na Instagramu nestavili, tak byste měli. A jsou ze Zelanda, dávám je dolů. Nalinkuju vám je. No, beru kabelku, kameru a jdeme za Natálkou. Ježiši Kriste, prosím já. Samozřejmě, že jsem doklidila ten šuplík, že jo? Mě to tady všechno leží na sobě. Fitček, tada. Mě jsou docela dlouhý, ale jsou super. Každopádně se podle mě usmažím v té tramvaj. Ale což. To je Natálka. A Natálka dopila operu. Jdeme fotit ten outfit na Zalando. Já jsem teď dorazila domů. Měla jsem asi tři aperoly za celý večer, což bývá normálně jako klasika. Ale asi jsem to nevypočítala. Nicméně se jdu vysprchovat a spát, protože mě to po cestě domů nějak hitlo. A podle mě nejsem opilá, ale prostě jsem chytla svoji vtipnou náladu, která podle mě přijde vtipně jenom mě. Což svědčí i o tom moje stories na Instagramu, takže pokud jste je v úterý večer viděli, tak doufám, že jste se taky pobavili. A jak říkám, jdu se umýt, uvidím, jestli budu pokračovat tenhle ten vlog i zítra, asi spíš ne. A jdu šlápnu, protože... No nic, hele, tohle by bylo za mě všechno, vítám vás s
do toalety. A uvidíme se zase u dalšího daily vlog. Mimochodem, až na tu večeři, tak takhle vypadají moje běžné dny. Prakticky dělám hovno. Mějte se hezky. Dejte mi vědět, co byste rádi viděli v dalších videích. A já jdu opravdu spinkat.